Dnešní návštěva nás zavede do vánočně vyzdobeného domova důchodců v Roudnici nad Labem. Vánoce jsou časem setkávání, potkáváme se s rodinou, přáteli, obchodními partnery, zkrátka se svými nejbližšími. Také sociální odbor města Roudnice nad Labem nezapomíná na své klienty. Každoročně organizuje v adventním období setkání se seniory. Ani letos tomu nebylo jinak. S přáním klidných svátků, zdraví a sladkou drobností přišli pozdravit klienty domova důchodců i členové vedení města. František Padělek, Jiří Řezníček a Vlastimil Čtverák. Starosta a oba místostarostové se zapili do roznášky vánočních přání. A tak celému osazenstvu domova měli možnost osobně popřát příjemné svátky, krásné Vánoce a hodně štěstí a zdraví do následujících let. Z obrázku je patrné, že seniori byli návštěvou a zájmem potěšeni. Děkujeme. Užijte si to. Děkujeme. I vy. Dobrý den. My vám všem krytý Vánoce, abyste si tady užili. Ano. Hlavně jste spokojení. Ano, takový bohatýho Ježíška potom. Ano, tady máte takového malinkýho Ježíška od nás. Ano, děkuji. Taky. Ano, děkuji. No my se tady máme. Jo? Tak to je dobře. Ano, já jsem všem spokojená. Někteří z nich jsou stále aktivní a právě v této době připravují přání svým rodinám a blízkým. Setkání se starostou pro ně bylo příjemným zpestřením. Jste sami cizinci a tohle, to je šílený. Vidíte, to tady se aspoň domluvíte. Jo. Už na to nejsme. No, to je negro, jaký znáš. Už máme rádi. Děkuji. Tak děkuji. Tak jo. Já vám taky přeju hodně zdraví a užijte si Vánoce. No, děkuji. Takže hezký Vánoce a hodně zdraví. Děkuji. A tady Perníček. I my se připojujeme s přáním příjemných svátků. Hlavně, ať nám slouží zdraví.